Tak vás všechny vítám, vážení a milí, dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, Ondřeji. Vidíte, není to poprvé, když se z tohoto pultu stává taková malá knihovnička. Ty dnešní knížky jsou úsměvné, plné veselých historek, legrácek, vyprávění, anekdot a všecko ze života našich umělců, samozřejmě i těch, o kterých si právě tady v kavárničce tak často vyprávíme. Autorem všech těchto svazků je spisovatel Vladimír Týle, který je také naším dnešním prvním hostem. Dobrý večer, já vás vítám v Ostravě. Prosím vás, prozraďte nám, jak se z básníka a autora knížek pro děti stane spisovatel tak specifické literatury. No to se stane tak, že jednoho dne se člověk, ať chce nebo ne, nebo nechce, stane pamětníkem. Najednou vidí, že kolem něj mizí mnoho lidí, které znal, skvělých lidí, umělců. Žít jenom kolik jich zůstalo v koncentračních táborech. A najednou tady není Franta Bidlo, není tu Karel Poláček, Vančura byl popraven a Josef Čapek se nevrátil. A tak v tom jakémsi prázdnu mě najednou napadlo, že by mělo být mou povinností sesbírat aspoň po nich úsměvy. Vždyť když byli živí, byli to normální, veselí lidé. Josef Čapek byl výborný tatínek. Karel Poláček byl senzační novinář. A najednou jsem se vydal po cestách za svědky, kdo je znal. Pomalinku se to hromadilo. Samozřejmě nestal jsem se sběratelem anekdot, to ne. Hned jsem to chápal jako dokumentární humor. To znamená, jestli já tomu dobře rozumím, že vy jste ty historky a citáty začal sbírat už po válce. Ne, už ve válce. Už ve válce, protože to mě bylo něco kolem 20 let. Byla to doba hladu a bídy. Byl jsem velice hubený truhlářský dělník. Ale už jsem navštěvoval své známé v literatuře. A jednou mě povídá Jaroslav Seifert, to bylo brzy, co jsem nosil básničky k němu do redakce, tak povídá Týle, on mě vonikal, povídá Týle, oni jsou takový hubeňour, kouknou, vemou doma nějakou knížku svých básní a odnesou to do Veletržní ulice, tam je nějaký řezník v tom bife u Nováku, jmenuje se Strniště, ten si strašně potrpí na podepsané knížky od autorů. Tak mu dají nějakou knížečku a on jim dá za to mortadelu, on jim dá věnec hustů. My tam chodíme všichni, chodí tam Hrubín, taky hubenej, chodí tam Halas, Bidlo, Josef Trojan, ze sochařů Vilgus. Udělají mu radost a on udělá radost vám. No tak jsem tam zašel a to byl boží řezník, ten Karel Strniště. Hned na poprvé jsem tam potkal Václava Vosku, taky si odnášel balíček a zároveň pozvání na oběd v neděli. Takže tak jste se začal stýkat i s našimi herci a samozřejmě i s komiky, že? Jednou si vzpomínám, jak u zadního vchodu pro herce stála babička a čekala, až vyjde Jindřich Plachta, až vyjde. Plachta vyšel a ona úplně ho objímala a říkala, pane Plachto, nikdy vám to nezapomenu, já jsem smíchy byla polomrtvá, o panu tak vidíte, tak musíte přijít ještě jednou. Vy znáte takovou krásnou historku z jedné děkovačky v Osvobozeném divadle,
kdy Werich dostal ty dvě láhve koňaku. Jo, když byly premiéry v Osobozenem, tak samozřejmě ti hlavní protagonisté nedostávali jenom kytice. To by bylo jako příliš nudné pro Wericha. Tak taky tam někdo při premiéře, Kata Blázen, tak podává nádherný dvě láhve Werichovi a Voskovci pětihvězdičkovýho koňaku, dvě láhve. Tak je popad Werich a šťastně se uklonil a utíkal s tím do šatny dolů. Ale po cestě, co čer nechtěl, nějak nerad zavadil tam o to železné zábradlí a jedna láhev to nesnesla. A Werich tak smutně povídal, Ježíši, ten Voskovec má ale smůlu. Houbeček vás bolí. Ne, to máme proto, abychom se vám zalíbili. Pryč, zub mě bolí, zub mě bolí. To je sladké, zub. Bolí, hrozně bolí. To je kyselé, ani vidět. Kam jdete? Pro zubaře. Ani se nehněte! Mlčel! A poslal pro Kellyho. A může mu vyřídit, že ta jeho umělá žena... Nic mu neříkal, my si to vyřídíme sami. Stalo se něco se Cyril, milosti? Právě, že nic. Smíme-li vám radit, madam, hleďte si snídaně. Nás bolí zub. A moc? Nechováte se jako císař, milosti. Nechováme, protože nám smutno. Dneska nebudeme nic vyřizovat. Ne, nebudeme. Všechno odložíme. Ano. No, jenom vyslance vašeho nejjasnějšího bratra bude dlužno přijmout. Ale Langu, vidíš přece, že jsme nemocný muž a odjence bude naše smrt. Ale vyslanec vašeho nejjasnějšího bratra čeká již čtvrtý měsíc. No dobře, výborně, vy všichni prahnete potom, aby starý nemocný člověk se uhodl smrti. No tak chystejte máry, kopejte hrob. Přijmeme vaše vyslance, deputace, delegace, dekorace, všechno přijmeme a hned se. A bude se přijímat, podepisovat a bude se vlakat. No a co král našich komiků, Vlasta Burián, jak ten je zařazen ve vaší kartotéce? No, ten tam má samozřejmě čestné místo. O Burianovi je bezpočet anekdotických historek, fotbalových a tak dále. No a o to jsem vás právě chtěl požádat, jestli byste nám třeba na závěr našeho rozhovoru nemohl říct nějakou historku. A pokud možno teda tu sportovně, a pokud možno o fotbal. No jo, ty sami by vydali na knížku, těch je teda. On měl svý mužstvo, že jo, on je miloval, mužstvo milovalo jeho. Vzpomínám si, že už jednou po zápase sedí mužstvo v šatně a najednou zjistějí 10 minut, nebo no 10 minut už po hře, po zápase a Burián nikde. Oni říkali, pro Krista pána, kde je? A najednou si ten uvědomil, ten jejich kapitán, pána, hele, že on ještě neví, že to skončilo, on je totiž mlhá. Tak šli a Burián v té mrze šíleně zval, vy svrabové, ukažte se, on teda měl opravdu tu ohromnou výhodu, že když na něj útočník šel na bránu, tak on ho rozesmál, že on nemohl vystřelit. Rozumíte? Já jsem moc rád, že jsme skončili právě u Vlasty Buriana, protože teď si můžeme poslechnout písničku z jeho méně známého filmu Ulice zpívá. Na malém dvorku staré, kam den jen nakrátko vnik, lká tichým podvečerem zvuk houslí a harmonik. Okna se otvírají a peníz na dlažbě zní, když pějí tam a hrají lidé ztracení.
jsem pouze zpěváček chudý. Chudší než vrabčáci snad, toulám se po světě všudy, písničkou zaháním hlad. Ba jak ti vrabčáci v poli, na dlažbě chleba svůj mám, jak je však trpký, jak bolí, to snad vím jen já sám. Když den se ráno vzbudí, trudnému životu vstříc, jdou muzikanti chudí s písničkou svou do ulic. A ulice pak zpívá zpěv, který o dárek lhá a cesty neubývá. Daleka. Jsem pouze zpěváček chudý, chudší než vrabčáci snad. Toulám se po světě všudy, písničkou zaháním hlad. Ba jak ti vrabčáci v poli, na dlažbě chleba svůj mám, jak je však trpký, jak bolí, to snad vím jen já sám. Pan Vrchní hovořil, zpovídal Vladimíra Týleho. Já jsem si zamluvil místo u vás, ovšem, jestli dovolíte, tak nejprve bych vás představil. Herečka Východočeského divadla v Pardubicích, Anna Ferencová, dcera Ference Futuristy. Víte, 20. a 30. léta to byla taková doba výjimečná, plná výjimečných osobností. Jednou z nich byl také skvělý komik a umělec všestranný Ferenc Futurista. O něm si právě budeme povídat. Chtěl jsem se vás zeptat úplně na začátku. Tatínek chtěl, abyste šla k divadlu? Víte, tatínek nechtěl, abych šla k divadlu. Maminka taky ne. Protože byli z herecké rodiny, teda já vlastně byla z herecké rodiny, která poznala nejen ty klady toho divadla, ty úspěchy, ale taky tu druhou stránku, tu trpčí a tu těžší. A chtěli mě třeba od toho uchránit. Takže maminka si říkala, že by bylo nejlepší, kdybych šla k poště, že je to taková, prostě, že je to zaměstnání pod penzí. Tenkrát všichni herci pod penzí ještě nebyli. A tatínek si myslel, protože jsem byla zamilovaná do profesora matematiky a často jsem o tom doma mluvila, o matematice, že budu třeba profesorkou matematiky. Ale já tajně studovala monology, přihlásila jsem se na konzervatoř, na zkoušku. Nakonec se mě ta zkouška podařila, bylo mě 15 let, vzali mě a rodiče se s tím potom samozřejmě smířili. Mohla byste mě vysvětlit, jak vzniklo jméno Ferenc Futurista najednou v obrovském rodu Fialu? No, tatínek se jmenoval František Fiala, ale tatínek prapůvodně studoval u profesora Suchardy, chodil na UMPRUM a dělal sochařinu. A jako takhle pro študáky začal dělat kabaret. Najednou tam našel větší pole působnosti, velký ohlas. Mohl si ledacos prostě dovolit to, co bylo v něm, i ten pohled na tu dobu. A tak ho to pomalu zlákávalo, že místo na sochách začal sochat na sobě a začal vytvářet různé postavy. A tam, když dělal tu sochařinu, tak na něj volávali Ferenc, Ferenc. Čili když v tom kabaretě začal, tak používal to jméno Ferenc. A Futurista? Futurista to bylo postějíc. Přijel do Prahy Marinetti, který
vlastně byl takový italský básník, který propagoval směr futurismu. A hledal někoho v Praze, kdo by prostě ten futurismus na jevišti stvárnil, kdo by ty jeho myšlenky byl schopen reprodukovat, případně improvizovat, dotvářet. A viděl tatínka v kabaretu, vybral si ho a byl potom večer toho Marinettiho a tatínek vlastně se tam nejvíc našel, protože to byly scény drastické, docházející vlastně ad absurdum. Ten Marinetti byl tím nadšen. A tatínek vlastně našel svůj, ani ne tak směr, protože zřejmě to bylo v něm, ale vlastně ten název toho směru zůstal už potom v jeho jménu, futurista. On se stal demonstrátorem uměleckého směru futurista. Vzal si i to jméno. Ano, futurismu, přesně tak. No, ale teď musíme už do té rodiny, poněvadž mě by zajímalo... Tak vy s tou ságou nedáte pokoj, tak dobře. Prosím vás, jaký byl Ferenc futurista tatínek? Tatínek, počkejte. Noviny tenkrát o něm napsali v roce 34, že to byl nejveselější tatínek. A měli pravdu noviny? Já si myslím, jak by nebyl nejveselější, když mě má v náručí. Ale myslím, že tatínek byl veselý člověk. A on, tatínek měl totiž hrozně rád lidi. A bylo to z něho, to prostě sálalo. A muselo to ven a chtěl, aby se lidi smáli, aby jim bylo dobře. Ovšem, smích má druhou tvář, že jo, líc a rub. A tatínek by, a já si myslím, že každý klaun a každý komik má tu druhou stránku té vážnosti, té hloubavosti, aby vlastně věděl, proč se směje a proč ty lidi rozesmává. A to v tatínkovi bylo velice silné, ale nejvíce to vlastně projevovalo doma. A tatínek... Bylo to zajímavé ve vztahu třeba ke mně. Já jsem bohužel jako talent výtvarného umění, jako tatínek měl k němu sklony, já ho nezdědila. Ale tatínek si pro mě vždycky našel čas. Ano. Snad nebyla ta doba tenkrát tak uspěchaná a ty rodiče měli na své děti trochu víc času. A dostávala jsem třeba vždycky k Vánocům knížky Picassa, malíře, čili, že jsem se učila na to výtvarné umění dívat a mít k němu vztah. Která tatínkova rada vás provází životem? Já vám něco ukážu. V 36. roce mi tatínek... Památník Aničky Ferencové. Kolik vám bylo let? To mě bylo 7 let. Mě tatínek věnoval tento památník. Ano. Založil mi tento památník, taky se o něj staral velice v té době. A na první stránku mi napsal: buď veselá jako táta, dostaneš se vždycky z bláta, Ferenc futurista. A víte, že mě... Mockrát tahle věta v životě pomohla. Vždycky, když mě bylo trpce, tak už člověk je tak do lítosti moc a začne se i litovat. Ten se říká, teď si dcera Ference, buď veselá jako táta, teď se z toho dostaneš. A mockrát mě to pomohlo. Já na vás musím prozradit, že pokud vím, tak takhle se bude jmenovat i knížka, kterou jste napsala o sobě a o svém tatínkovi. Že ano? Která z tatínkových filmových rolí je vám nejbližší, na kterou máte nejraději? Nejvíc ze všeho jsem měla ráda školníka Peťule V cestě do hlubin Študákovy duše. To jsem moc rád, že jste tuto roli nevynechala, poněvadž my máme pro vás takový malý dárek. Když dovolíte, pane Vrchní, jednou pan školník Peťule. A pan Peťule jako vždy s písničkou. Ano, já s písničkou. Orangutánka jsem oprášil. A pan profesor taky ve sváteční náladě. Nedivte se, máme nový přírůstek ve sbírkách od našeho přídivce pana Pošusta. A pan Pošusta pošle vždycky prima věc. No tentokrát je to nádherný exemplář a hákus Edvardsík. A kaktus, ne? No,
Kaktus, kaktus. Motýl. Krásný motýl, ty barvy jak hrají. Za to ten jejich motýl, na tom už nejsou barvy ani znát. Ono se už 12 let, akorát od mý definitivy. To máte těžké, pane Peťule. Mají 900 měsíčně a vyházej to za knihy. Musím studovat, pane Peťule. Jo, studovat. Jsem platný, že studujou a jsou vědec, když neudělají zkoušky. Že něco umějí, to nic neznamená. Musí docílit titul a uznání, a ne polát suplenta, kde nic tu nic. Pak budou mít větší plata, můžou se spíš, no? Takhle se brzděj sám. Věda přírodopisná je obsáhlá, pane Peťule, a čím více vím, tím více poznávám, že nic nevím. No jo, oni jsou vědátor každým coulem. Znají, kde jakýho pišišvora a ke zkouškách s tím nejdou. Já už bych tam šel s tím sám. Když dovolíte, vážení přátelé, já bych u filmu ještě chvíli zůstal. My bychom totiž posledního z našich hostů dnešní kavárničky chtěli přivítat malou filmovou ukázku. A vy můžete hádat, kdo to bude, i když pravda je, že při natáčení toho filmu byl přece jenom o pár let mladší. Film, prosím. Dobrým já chlapom som, fúzi mám pod nosom, už som i starší preňu, daj mi ju za ženu. Daj mi starší preňu, chceň ju mať za ženu. Môj milý ukroca, skvor si dej za oca, to sa ti nepodarí, to sú risko starý. To sa ti nepodarí. Tak vravíš teda tvoju ruku, vypítám si. Čože to za nesmysly, poď, nerob čpási. Už to každý tu návě, že je ruka v rukáve. Už len treba strojit práve svatbu celej sláve. Už to každý tu návě, už je ruka v rukáve. Žovka! Žovka moja! Chystaj sa na cestu. To ti vravím ako tvoj budúci otec. Prosím, ležte dál. Posaďte se u nás. Ďakujem za zdvorilosť. Tých 35 rokov naozaj uletelo ako vtáčik, na ktorého takto tľapneme. Ale zdá sa mi, že teraz by som vedel dopestovať krajšie a farebnejšie fúzy. Vážení přátelé, dovolte, abych mezi námi přivítal vzácného hosta, až z Bratislavy, člena Slovenského národního divadla, národního umělce, Julia Pántika. Když dovolíte, já bych to vzal od vašeho dětství. Prosím vás, povězte nám, co na vás jako na kluka nebo potom v jenošských letech více působilo, jestli divadlo nebo biograf, a na co jste do kina nejraději chodil? No, já bych som prosil, aby jsme začali takto. Já jsem se narodil a uzrel světlo tohoto světa v jedné dolinke, kterou tiekol malý potvočík, ten tečí ještě doteraz. A okolo byly vrchy, hory a nad nimi byly lazy. Tuto, já jsem začal v podstate vnímať kultúru a umenie tak, že som sa v nedeľu díval na to, ako tancujú a spievajú dievčatá. To mi zostalo až doteraz. Rád sa dívam na dievčatá, ktoré aj tancujú.
O inej kultúre sa tam veľmi hovorí nedalo, okrem plačiek po prípade svadby, kde sme sa predvádzali, alebo sa predvádzalo, nadanie nášho ľudu na herectvo. Vtedy ale ja som o tomto vôbec nič nevedel, lebo jediné, čo sa v týchto našich plachtinciach dialo, to boli tri predstavenia nacvičené mojím otcom s mládežou a jedno s deťmi. Do toho jedného som sa dostal aj ja, a síce preto, že tam išlo o malého permoníka. Ano. O malého permoníka, piti mužíka, ktorý mal tam asi 4 vety. A otec, ako režisér, pochopiteľne, mi tieto 4 vety s veľkou láskou a s veľkou dôverou zveril. Aj som si ich nacvičil, i s matkou, i s otcom. A prišlo k predstaveniu, otec roztváral oponu, v tom som zazrel mamičku, suseda, susedu, všetko možné. A vyjavené dieťa zostalo čumieť, začali mu tiecť slzičky, na 4 vety zabudol. A predstavenie išlo len preto, že môj otec fistulkou spoza kulís tieto 4 vety zakričal. A takto to moje antré do herectva bolo nesmierne zaujímavé, ale pre otca aj mamičku veľmi radosné, pretože otec po tomto predstavení hneď promptne vyhlásil: chvala Bohu, z teba herec nebude. No ale tak je, cesta osudu je taká, že po maturite a po takej kvázi príprave, že už potom ako študent, našťastia študujúci pri dobrých profesoroch slovenčiny, lebo bol to Pišút, doktor Pišút, a bola to Gönnerová, Gwerková, ktorá nielen prekladala, ale aj s nami nacvičovala divadlá, som sa dostal aj s dosť takou dobrou povesťou na štúdium práva, že doštudujem a potom už ak aj tak nech sa páči. Nož ale čo osud nechcel, ochorela mamička jednému, ktorý hral v pripravovanom predstavení do Túčianskeho svätého Martina, vtedy ešte svätého Martina, na ochotnícke preteky, ochorela mamička a bol potrebný záskok. I prišli za mnou. A vtedy prvýkrát som uvidel ten krásny orlý profil Andreja Bagara s tou holou hlavou, kolená sa mi roztriasli, voľačo som zarecitoval, už neviem presne ako, čo myslím, že to bolo z Hviezdoslava. Bagár mi dal do ruky knižočku a povedal: synčok môj, toto sa do večera naučíš a večer prídeš a ja ti ukážem, čo budeš a ako budeš robiť. A tak teda 18-ročné chlapča sa pokrčilo, s blatfúsikom začalo tam poskakovať pred Bagárom, ale o 3 dni aj v Martine vystúpilo v úlohe Ragena, oblepeného i fúzi, i brada, i parochňa, len očička boli naivné a boli svieže mladé. No ale po predstavení prišiel i Bagár a zobral si ma do rozhlasovej družiny, ktorá vtedy bola pri rozhlase, a prišiel aj Borodáč, náš teda veľký kultúrny politik slovenského a rozvoja slovenského divadelníctva vôbec, a ponúkol mi, aby som prišiel na konzervatórium. Pravda, že som nelenil. Šiel som, aj som skúšku zložil, len som sa priznal k tomu, že ja tých 150 korún na školné nemám. Lebo ja nemôžem prísť domov a povedať teraz otcovi: daj 150 korún, veď som mu prisahal, že ja herec nebudem. I Národné divadlo sa podvolilo a platilo za mňa mesačne tých 150 korún. A tak po 2 rokoch som dostal ponuku do Národného divadla za eléva za 700 korún mesačne. Z toho 350 som platil za byt, 50 za električku, takže mi zostalo akurát toľko, že prvého som si zaplatil obed a už potom ďalej len čo kamaráti dali, alebo čo som si vyslúžil ako ganimét, alebo čo ma nakrmovali čiašníci, lebo mi verili čiašníci, že mi to raz splatím, a nemýlili sa, ja im naozaj statočne priplácam za to, čo som v ten prvý rok skonzumoval. Tam som mal vždy večeru odloženú v podrume z toho, čo tí druhí nezjedli, a ja aj tých 5, aj 6, aj 7 sariem som dokázal vtedy spapať, a v Grandke som dostával občas raňajky. Tak takto som žil, pretože ocinko ani mamička, aj keď sa mi potom priznali, že
Veru, skoro každý deň mama slzu vyronila, lebo synčok nemohol prísť domov. Ale po pol roku, keď som študoval práve Lysandra v sne Noci Svetojanskom, prišli a povedali mi vonku, vás čaká jeden pán. A už podľa paličky, aj podľa dôstojnosti chôdze som zistil od chrbta, že je to otec. I sa otočil, i ma zbadal, i sme sa stretli a prvé, čo bolo, mi hovorí, tu si. Ja hovorím, tu. A lačný si? Som. Tak ťa čakám v Prahe. To bola taká reštaurácia, ktorú kam on chodieval. Skončil som skúšku, prišiel som, no, čo si dáš? No, tu majú dobré bravčo, krenlo, zelo. Tak som si dal bravčo, krenlo, zelo raz. Potom mi hovorí, ešte si lačný. Ešte. Tak mu doneste ešte. Tak som zjedol aj druhú porciu. A no, a čo, ešte by si zjedol? Veru, áno. Tak aj tretiu porciu som spápal. A v tom sa zohol a spod stola vytiahol krásny balík, do ktorého mamička nabalila i pampúchy, i pečenú kačičku, i chlebík, i klobásku, i slaninku. A od tých čias už som ja nebol odkázaný len na to, čo druhí nechajú, alebo čo z milosti dostanem, ale som si mohol občas aj zo svojho odkrojiť. A tak som teda ten prvý pol rok naozaj prečkal, lebo otec skončil takto, vieš, mama plače. Ale tak sme sa rozhodli, že teda pôjdem za tebou a že ti poviem, že si krv z krvi našej a tak teda, no, buď vítaný a prídi aj domov. Podali sme si ruky a od tých čias, veru, keď som mohol, tak som domov utekal. My všichni o vás víme, že jste hrál i v řadě českých filmů z těch začátků. Já si vzpomínám třeba na film Znamení kotvy nebo Tanková brigáda. To znamená, že jste se musel setkat s řadou českých filmových pracovníků, režisérů, herců. Jaké na ně máte vzpomínky? Já jen ty nejlepší. Fakticky tu začátočnou, aj počátočnou, aj potom tu postupnou školu o tom, ako sa postaviť pred kameru a čo tam asi doniesť pred tú kameru, to mi dala naozaj velikánska a slávna vtedy Česká filmová škola. Nezabudnite, že prvý môj film, do ktorého ma prizvali, Varuj, bol režirovaný Makom Fričom a to bol teda svetový pojem. A tam som dostal hneď takéto vymedzenie svojich povinností. Ja som prišiel veľmi pripravený, filmoval som toho Valacha tam v Kolíbe a Mak Frič mal presnú dekupáž urobenú i hovorí mi tak, a pôjdete panetíku, lebo tak ma volal panetíku, panetíku, pôjdete odsúť, tam vemete tú oštiepku, a s tou oštěpkou přijdete naspátek a řeknete tohle a tohle. Já hovorím, no ale proč? Však já tu oštěpku už mezi tím jsem mohl zobrať a tak prísť k tomu. Prosím vás, ne, žádné mezi tím, o tom, co budete dělat, odkud půjdete, kam půjdete a co budete brát, to o tom rozhoduju já, pane tíku. Vy rozhodujte o tom, co tam budete dělat, vy jako herec. A tak jsem věděl a zjistil, že naozaj tá moja herecká robota je dosť ako obmedzená a záleží od toho, čo povie pán režisér. Keď to bol dobrý režisér, tak to bolo to dobré poddanstvo. Keď bol horší režisér, bolo to krutejšie poddanstvo. Ale mal som ja to šťastie, že som prešiel rukami Maka Friča, Macha, Krejčíka, Helgeho, Čecha. A myslím si, že tie mená sú dosť výmluvné na to, že boli i náročné, i že sa človek mohol naozaj spoľahnúť na to, že to, na čo povedia oni dobré, že to aspoň slušné bude. Za dobu vaší bohaté umělecké činnosti v divadle, v televizi, v rozhlase, ste se určite setkal s řadou českých i slovenských komiků. Prosím vás, prozraďte nám, který z nich vás třeba nejvíce rozesmával, nebo který vám dělal dobře na duši, u srdce, a kterého jste měl nejradši? Bylo jich veľa. Všetci byli obrovský a velký ľudia. Ale najmä na toho jedného si já vzpomínám. Tých stretnutí nebylo veľa, ale byly krásné.
Sami vidí, že v roku 51. som dostával štátnu cenu. A potom sme si sadli a potom sme tam trošičku ako popíjali a odrazu Verich zakričal: Pantiku, spusti nejakou, ja mám rád písničky. Musel som aj spievať a musel som aj tancovať. A potom si ma zobral pod pazušku a išli sme zase do ďalšej hospody. A potom z tej hospody sme prišli k nemu, do jeho bytu na Kampie. A tam dvaja velikánsky Česi, bol to jeden on a druhý Trnka, viedli celú noc so mnou, nie diskusiu, pretože ja som už bol veľký a dobrý poslucháč, ale rozbor filozofie, žitia a účasti umenia v tomto žití pred mojimi očami i pred mojimi ušami. A tak sa udialo, že ja som len počúval, ale nad ránom som vyzliekol košielku. A bola to košielka, ktorú mu ženka kúpila za 100 korún, prvá Dederónová. Vyzliekol a poprosil: prosím vás, podpíšte sa mi, aby mi žena verila, že som bol u vás. A oni neváhali, podpísali a ja s čiernym kabátikom na holom tele, ale s košielkou pod pazuchou som utekal do hotela a košielečku doteraz moja žena opatruje vo svojej skrini, ja neviem ani kde. Nádherné, poučné, krásne, veľké. I potom sa nám udialo tak, že po mnohých, mnohých rokoch, bolo to neďaleko pred odchodom Vericha z tohoto sveta, sme hostovali v Prahe s veľkým úspechom divadlo naše a po akejsi konferencii novinárskej sme sa vrátili do hotela a tam v hale odrazu vstane človek: Júlo, Pantiku, tady sem. A Verich: pravda, že hneď sme utekali, čo je? A on hovorí: byl sem se podívat a koukám se na vás, když hrajete v pondeli. A je to dobrý, hrajete to od podlahy, nemyslíte na to, že jednou bude taky penze. Krásne, objednal som 2 deci a on mi hovorí: Júlo, prosím ťa, ne, na 2 deci ešte mám, na koňak už ne. A vtedy mi skoro tak vypadla slza a hovorím: no dobre, ale ja sa nemôžem domov vrátiť, lebo keď budem účtovať a poviem, že som sa stretol s vami a nezaplatil som vám 2 deci, tak zase moja žienka mi veľmi vynadá na to, že ako mal si hostia a ty si ho nepohostil, tak dobře, tak ja vypiju tých 2 deci. A teraz sme počúvali my z toho Slovenského národného divadla, bol tam Joško Kroner, bola tam i Krížiková, počúvali sme vyprávanie jedného múdreho človeka, ktorý prešiel žitím a v tom žití ho nepostretávalo všetko len to, čo bolo kobercom vystlané, ale často i to, čo mu no, i ľudia pripravili a boli tam aj trne. Rozprával to človek hrdý, človek, ktorému žiaľom sa nezatriasol hlások a ktorý vedel, že ani nemôže a ani nepôjde viacej na dosky, ktoré znamenajú svet. Táto hrdosť a veľkosť tohoto s tou najbohatšou fantáziou žijúceho Čecha na Slovákov nesmierne podojímala a lúčili sme sa boskami a odvtedy som ho ani neohmatal, ani nevidel. Len v duchu sme ho vyprevadili na ten druhý svet vďačný za to, že urobil toľko a tak veľa z bohatosti svojej skúsenosti žitia i z veľkej fantázie, ktorá svedčí len geniálnym ľuďom. Báječne vyprávíte, ešte lépe sa posloucháte. Ja bych chtěl prozradit pro diváky, pokud to neviedí, ešte jednu věc na vás. Vy totiž máte strašne rád zpívání.
a strašně rád sám zpíváte a dobře. No, já vždycky ráno, dobré, keď si preverujem, že či tam nejak, či mi to dobre zuní v kúpeľni, lebo tam to krásne rezonuje a vtedy odrazu ste presvedčený, že oj, aký ja mám hlas, tak to je jedno, kedy rád spievam, to je ráno. Ale druhýkrát nikdy nie takto pred týmto, toto je čudo, ktorému ja nerád. Ale na druhej strane sa strašne rád s kamarátmi stretávam. A to viete, ako je na Slovensku. Keď sa dvaja stretnú, dvaja zaplatia. No, raz jeden a potom druhý. No a keď sa dvakrát zaplatí, tak sa potom veru aj spieva. A obyčajne sa spieva teda, aj keď je veselo, smutná. I tak sa medzi nami vyvinulo v tej partii tých, ktorí prichádzali v rokoch 40. do divadla a boli kamarátmi, ktorí si nezávideli, ale naopak držali si palce, že keď sa stretli a niektorí z nich už či zo smútku alebo z radosti zodvihol takto ruku, tak nech bola diskusia akákoľvek, hádavá alebo ospevujúca, v tom okamihu všetko začalo stíchnuť a keď stíchlo, tak sa vyžaloval, vyspieval, mal voľno a mohol. A tak teda zodvihol som takto aj ja ruku. Hej, horou, horou, poď ani k domu. Hej, horou, horou, poď ani k domu. Ja by som išiel, keby som mohol. Ja by som išiel, keby som mohol. Ale nemôžem, hlavka ma bolí. Ale nemôžem, hlavka ma bolí. Dorúbali ma v očovskom poli, dorúbali ma v očovskom poli. Dorúbali ma pri jednom dube, dorúbali ma pri jednom dube. Škoda ťa, Janík, škoda ťa bude. No Ondřej, náš host dospíval a výborně, jak jste jistě slyšel, takže teď je řada na vás. Budeme se muset s diváky rozloučit. To má být jako narážka na závěrečnou směs písniček. No jistě. Ale o té se přece rozhodlo už ve chvíli, kdy naše pozvání přijala Anna Ferencová. Aha, takže písničky, které zpíval Ferenc Futurista. Jak jinak, pane. Tak se do toho dejte, já se za vás rozloučím. Vážení přátelé, příště někdy opět naschledanou. Dnes už mě nic nerozhází, dnes už s nikým nepeču. Když to do mě holka hází, já od toho uteču. Snad očima ještě loupnu, když potkám tu nebo tu. Už se ale nerozšoupnu, už holce kam do rohtu. Na našem rybníce kola se dělají, já chodím okolo, slzy mám na kraji. Na našem rybníce voda je hluboká, proč pak tam spadá?
zlatá andula jinýmu do oka. Dříve jsem měl tucet, pane, stačí to, mařenek sedm, pět, pane, stačí to, dneska při té výživě milovat tak vášnivě, dávno už by nebyl Ferenc naživě. To stačí, když ne, tak se přitlačí. To stačí, když ne, tak se přitlačí. Mamuňku, co s tebou je? Vypadáš jak lilie. Což pak tě už nebaví ženské pohlaví? Panoušku, co s tebou je? Nebuď samá ctnost, nebo ještě nakonec zajdeš na slušnost. Kde je moje máma? Kde je, kdo ji zná? Někde za horama a na mě vzpomíná. Někde za horama pro mě pláče snad. Kde je moje máma, kde se vždycky vrátí vrát? Chycem Inku na topinku, na topinku. Chycem Inku na topinku, Inku, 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 Inku. Furt jí chválí, furt jí chválí, ač jí pálí, ač jí pálí. Pusa jako paprika, neboť Inka, neboť Inka, je jak linka, je jak linka, je jak linka. Pod topinka dobře spinka. Jako linku, jako linku, chytneš jen a jen a jen na topinku, carára Inku. Už, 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 už se podzim blíží. Už, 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 už to cítím kříži. Se poděli. Můj Bože, když mi bylo 25, býval svět jako květ. Dnes se ho kuse všim lučí.